internet. Let my people go. Grunek Sácký Let's Play s Pedrem vám přináší nový herní monitor BenQ XL2430T, energiťák s příchutí jablka Big Shock Apple, ultimátní herní notebook MSI GT72 a internetový obchod s počítači a elektronikou czc.cz. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Mafia tady na Grunexu a hned v první řadě bych se vám chtěl omluvit za to, že teďkon dlouho tady nevycházely videa a nebylo to způsobený tím, že bych se flákal nebo že bych nechtěl nebo že by mě to nebavilo, ale bylo to proto, že jsem byl nemocný a pak ještě jsem měl nějaký rodinný problémy. Ti z vás, kteří mě sledujou nejenom tady na Grunexu, ale i na mém hlavním kanále, tak ví, proč to tak bylo. Nicméně teďkon už se svět a obecně všechno okolo mě vrací relativně do normálních kolejí, takže by mělo stejně tak začít vycházet i tady pravidelná, nebo měla by tady začít vycházet stejně tak i pravidelná série. Mělo by to vycházet každý úterý a je to tuším v pravidelný čas, tuším 13.30, že by měla vycházet teď každý týden zase Mafia, takže už se můžete těšit, že to rozjedem. Jinak naposled, co jsme hráli, tak jsme dojeli na to letiště, kde máme teda zabít Franka a musíme jakoby prostě se o něj postarat, o hajzla, protože zradil naši rodinu, takže tak, tady je, zbav se ochranky, získej účetní knihy a pak odstraň Franka. Je tady, jsem tady, uhni Pedro, dobře. Škoda, že je nemůžu odstřelit. Tak fajn, musíme jít, ježiš, já jsem se tě chtěl zastřelit, kámo. Tak pojď, tady podle mě jeden tady, tamhle jeden u toho, toho bychom mohli se smažit už rovnou takhle. Tady máš do řepy. Tady máš druhou do řepy. Nice! Tak tady je hle další. Tak pojď vykoukni. Tady vidím, že kolínko bolí, viď? Ne, to neděj, Pedro, tohle. Protože ho netrefím. Takhle ho trefím. Tak pojď. Tady máš do kolene. Bolelo? Bolelo tě to? Tak tady bude nějaký s tímto místem. Dobře, já? Ještě tady je podle mě jeden někde, tamhle je. Dobře, ty kráso, hodně dobře. Hodně dobře, tak a není tady ještě někde někdo. Tamhle někdo běžel. Počkej, uhni, tady někdo utíkal podle mě. Jo, hele, tále jsou. Oni mi takhle utíkají. Jo, dobře. Ještě ho zabij. Tady máš. Umři. To není možný, umři. Ty hajzle, počkej. Si pro tebe dojdu. Počkej. Budeš koukat. Tak, potřebuji nějaký náboje, chlapi. Náboje. Okamžitě, Erko. Hele, tady mám Thompsona, výborně. Tak pojď, výborně. Ještě co ty tady máš? Prosím, Thompsona. Ne, teda, tak aspoň tuhletu. Šitku a není tady nějaká, ale nějaký klíče nebo něco takového tady není. Ne, nic tady není. A co ty, tady byl ještě nějaký frajer. Nic nenalezeno, tak fajn. Půjde po mně tam ten hajzl, co jsem do něj střelil. Pořád tam je. Zkusím ho trefit. Ne, tak tady odsaď ho netrefím. Hele, už je mrtvej. Super, výborně. To si koukal, viď, chlapečku. Tak, tebe hned to, tady pojede podle mě nějaká kára, tahle jede už. A ty budeš mít Thompsona, a to se mně líbí. A to se mně líbí. Ty jdi, ty. Kolik máš nábojů? 43. Pravda, to není moc. Co se to kurva děje? Co? Nech mi bejt. Ty. Nebudu to komentovat, o tvoje chování, tak. Ou. Pojď, umři, tady ještě jeden. Ne, Pedro, do něj, dobře, jedeš. Dobře si to udělal, ty krása. 79 života, to je hodně dobrý. Tak vem si ten náboje, ještě tady. Ještě je tu někdo, nějaký hajzl. Ty krása, dobrý. Super. Tak, ještě tu je nějaký frajer. Podle mě tále zatím vždycky bývá. Dobré. Co ty máš? Ty máš jenom pistoli, jo. Tak to je trapný. Tak to je trapný, chlapče.
To seš docela trapnej. Tahle podle mě musí být. Seš tam nebo ne? Nejseš tam? Nejseš? Odkdy tam nejseš? Nebo jsem já debil? Co tady? Tady nikdo není, OK. Tady radši skovám. Proč jsem si myslel, že tam je? Rozhodně je na té věži. Tam rozhodně by já, tak on možná na mě vyběhnul. Parchant jeden, já se ještě podívám. Se ještě podívám tady. Jenom jestli tady nejsou nějaký fréři. Tak, co vy tady? Je tu někdo? Nějaký hajzlík? Ne? Ne? Dobře, OK. Budu vám věřit. Tak, ale teď se mi tady nelíbí hajzl na té věži. Toho musím sešmažit. Čeho musím sešmažit? Tamhle nahoře na té, no tam je, už ho vidím. Vidíte ho? Tak pojď. Vedle, tyjo. Pojď ještě. Ne, tohle nedělej. Bingo. Umři. Výborně. Nice. Krásně. Tak to je dobrý, to je dobrý. A tady za rohem nikdo není, za růžkem. Za tvarůžkem. Je tu, hele. Tak vykoukni. Pojď. Ještě někdo? Good? Dobře, Pedro, dobře, hej, tak hustě, ale. Hustě dneska. Tahle ta mise je jedna z mých nejoblíbenějších. Tady to si pamatuju, jak to mám projít. Tak nějak aspoň v rámci možností. Tady potom, tady ten začátek vím, ale potom nikdy si zaboha, tady vím, že ještě jeden hajzl. Tady, když vyběhnu tudy, tak tam podle mě na konci bude ještě jeden hajzl, nebo dokonce tady bude Frank. A já tady potřebuji zabít toho hajzla někde. Teď nevím, kde bude, jestli bude někde blízko, nebo... Jo, tamhle jsou. Umři. To je Frank. Tady podle mě ještě bude někde. Jasně, o tobě vím, kámo. Dobrý, ještě vzadu. Tady máš. Tady jsi podle mě poslední tady. Ježiš, já jsem dřevák. Super. Tak tamhle je Frank. Co ty jsi měl tady u sebe? Cold Detective speciál, tak ty jsi trapnej. Tu nějaký ještě frajer. Tak tebe si vemu, děkuji ti. Hej, tak hustě, ale. Dobrý, tady už nic není, tady už je jenom Frank. To mě neohrožuje. Já si vezmu ten Thompson s dovolením. Ne! Ten Thompson byl můj. Tome. Franku. Posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro Boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohl. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka. A já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a Sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome. To bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu? Od té doby, co jste s Paulím zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii a tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi mě dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet.
Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. To je ústý policajti. Policajti mu zatknou, nebo mu drží jako rukojmí ženu a dítě. Ty krásl, to je doba. Tak hele, nejde po mně někdo. Podle mě tady někdo vždycky vybafnul. A kde máš ty toho Tomsla? To se mi líbí. Tam bude podle mě jeden hajzlík. Tak tady OK, tak pojď. Čus. Ne, teď jsem tak dlouho nebyl. Neschytal ránu. Umři. Ty kámo, kolik ty vydržíš? No děkuji. Dobře já. Tady máš. Na guláš. Ještě někdo? Si přebiju. Možná bych tomu oběhnout. Kdybych chtěl hajzlové přiběhnout z druhé strany. Já si úplně... Tady to si nikdy nevybavím, jak to tady je. Zkusím tady. Ještě. Tady někdo. Můžu přijít z druhé strany, nebo ne? To blbej, nebo dobrý nápad, nebo jaký je to nápad? Tady asi nemůžu přijít úplně, co? To vypadá, že nemůžu. Otevři dveře. Jde to? Nejde to. Jsou zamčený. Tak jo, musíme jít předem. No, počkej, já se ještě podívám, jenom... Call detektiv mám nabitý. Ne, to nepřebíjí. To byla chyba. Tak to byla velká chyba. Tamhle je mrtvej. Tady nikdo není. Co ty jsi měl u sebe? Colta, výborně. Dej mi ho. Dej mi Colta. A ty? Ty jsi měl? Ty jsi neměl nic. Tak pojď, je tam někdo. Kde jste? Tady někdo vyskočí určitě. Tak pojď. Tam nikdo není. Co tady? Jsou ty jich ty? Někoho sem rychle pošlete. Slyšeli jsme střelbu a tak jsme... Ticho buď. Tak je tu někdo? A vy jste to, ne? Vy jste vodně. Vy jste Frankova žena? Oh, vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Jo, jdu pro něj. Tak jdu pro Franka. Protože tady na mě nikdo nečeká. Ty policajti podle mě přijdou, no možná když jsem odprás, takže ne. Uvidíme. Tak tady nikdo není, tady je to čistý. Tak pojď, Franku, pojď. Čeká to na to je rodina. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Čup. Ty dělej, nemám na to celý den. Dělej, tak super. Jdem, tahle to nechám být, ten je tam schoulený teda dost divně. No uvidíme. Tady to je dobrý. Tady ten hajzl, ten měl ten magnum, ale ten já nepotřebuju úplně. Tak doufám, že tady na mě nikdo nevykoukne. Ne, OK. Marč! Franku! Tati! Pane bože, já se tak bála, Zlato, díky bohu, že jsi díky v pořádku. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. A podle mě byli tam... Podle mě byli tam na začátku. Já tam snad dojedu károu nějakou tady. To jsem nedělal nikdy, to mě napadlo až teď, to jsem pěkný debil. Pedro, ty jsi takový ťunťa. Rozlídni se, jestli tady nejsou policajti. Ne, jenom asi 4 mrtví tady v okolí. Podle mě jsou hned na té recepci tam na začátku, jak jsme tam povraždili ty první. Tak tam sfouknem. A to je poprvý za celou dobu, co hraju Mafii. A jedu tam autem normálně, tak to je hustý, tak to jsem fakt dement. Proč to takhle, já má asi prostřenou gumu. Nemá? Tak to je divný, ale... Že jede fakt blbě to auto. Jsou tam nějaký policajti nebo něco takovýho? Doufám, že ne. Tak, brzda. A když jsem tady ještě to prohledával a říkal, ještě jsem věděl, že tam něco je na začátku, tak pojď. Vedrouši. Ten máš, tady by nikdo neměl bejt, doufejme. Dobrý den. Ten má ještě furt zvedlý ruce, to je blb. Sebral si lístky. Tak to jsem podle mě mohl vzít hned na začátku. I když možná, že ne. Tak dobré, tam nikdo není, tam jsou sami mrtví policajti. Jo, tam to určitě uřídíš, kámo, tam to půjde. Tak pojď. Výborně. Tak, jedem.
a zpátky. To poletí tou vzducholodí. Ne, poletí letadlem normálně, ne. Tak jsem tady, baby, hej, baby. Na mě nezajď, tyhle, Pedro. Což by se taky klidně mohlo stát, teda. To by bylo hodně špatný. Tak čus, jsem tu, mám lístky. Nenudíte se, v pohodě. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marge a s Alicí a můžeme se postarat o Franku, ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marge. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš do Novy? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona si mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. Kufr jsi tam zapomněla, malička. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal vodu od víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Ale ty kufry jste si tady zapomněli. Hele, už ne. Hele, už jsou pryč. Kára je tady, dobrý. Tak jo, já si myslím, že ty policajti by snad přijet neměli, když jsem tam toho voca se zastřelil. Ještě dojedem pro ty účetní knihy, snad by tam měly být, doufejme. Respektive myslím, že tam určitě jsou. A nevzpomínám si, jsou tam nějaký policajti nebo ne? Nevzpomínám si úplně, jestli... Počkej, já se chci podívat. Stůj. Jestli... teď jsem na to zapomněl. Jestli můžu k Lukasovi dneska nebo ne? To uvidíme každopádně. Je tam někdo, kdo se mi nelíbí, nebo ne? Není asi. Asi ne. Asi je to OK. Tak vy utíkejte od toho auta pryč. To je moje kára. A nebo si vezmu... Jo, tak černá žádná tam není. Tak si vezmu tuhle. To se mě... Hele, tahle je policejská kára. To už jsem... Nepřijel jsem s ní já. Nechte mě být, prosím. Ne, OK. Ten tam furt má zelý ruce, ne? Ten. Ach jo, to je čumťo. Tak jo. Dobré, policejskou káru, prosím. Děkuju. Tak super, ta je nejvíc, háčko, tak. Já když vylezu ale s tou pistolí, tak vlastně já mám tu brokádu a... No to nebude úplně ideální. No uvidíme. Tak jo. Teď nevím, jestli tam musím dojet, nebo jestli mi to automaticky dá nějakou hlášku, teď si úplně nevzpomínám. Ne, tak tam musím jet. To. Vyzvedni účetní knihy z banky v downtownu. No ale hustá přestřelka dneska na konci, jako, nebo hned na začátku takhle. Let's play, ty kráso, takovouhle přestřelku jsme dlouho nezažili. Do té banky, tam si myslím, že budeme za chvilinku. Já pravděpodobně udělám nějaký cut, aby jsme to nezdržovali a až tam budu, tak se ozvu. Oni po mně jdou, jo? Aha. Tak to není úplně dobrý. Počkej, tak to já musím utíct. Respektive je odprásknout. Že to jinak... Tady. Ještě druhej. Hlavně, aby nebylo pátrání. Umři. Tak. Tak, pilovaná brokovnice backspace, nazdar. Tebe chci. Háčko. Nastoupit a jedem dál. Pedro si to dával. Já si myslel, že ty hajzlové po mně nepůjdou. A oni normálně na mě začnou houkat. Co si to dovolovali? To nemohli udělat. Jejich boj, no. Teď jsou mrtví. Nemají si zahrát s Pedroušem a tenhle ten týpek nemá stát v cestě. Bohužel.
Tak uhni. Výborně. No. Ježišmarja. Dobrý. Dobrý. A sakra. Už dobrý. Tak já to musím vůbec, protože jsem dement a neumím odbočit správnou odbočkou. Tak. Ne. Výborně. Krásně. Tak a znovu doprava. Takový divný pocit, že tady do té banky ještě někdy půjdem. Jsem tu? Baby, jo, ještě ne. Šílenče! Prosím tě! Oh! Ale no tak, klid. Tak, OK. Dobrý den, First National Bank. Jsi pro Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihama. Vyzvednout je nebyl žádný problém. Tak jo, můžeš navštívit Lukase Bertoneo. No, no, no. Já asi dneska na Lukase prdím, protože nějak mi tyho káry stejně nebaví, já nevím. Nebo pro ně mám jet? Mám pro ně jet? Nemám pro ně jet? Já pro ně pojedu. Ne, nepojedu. Jedu dál. Sorry. Jedem dom, dneska na káru nemám náladu. Prdím na ní, přeci jenom ono už nahrám tenhle spoj poměrně pozdě večer, tak už úplně nechci to prodlužovat zase o Lukase. A já si myslím, že to stejně všichni tak nějak znáte, takže já dojedu domů a uvidíme, jak to dopadne. Tak to vypadá, že to dopadlo dobře, protože už se blížím do finiše, ačkoliv jsem jednu poměrně drsnější bouračku měl. Nicméně, mě by zajímalo, co bude další mise, ty krásy. Teď jsme zabili Franka, podle mě teď už půjdem po Morelovi, teď už to bude začne být jako hodně hustý mise. Já vím, že v tom přístavu je dobrá mise, ta se mi jakoby relativně líbí. Jak tam jdem po tom mladým Morelovi, to je ta mise Bastard se štěstím. Možná, že to je dokonce ta příští mise, to si úplně nejsem jistý. To zjistíme jenom tak jako nakouknem, co teď bude za misi, anebo nenakouknem. Necháme si překvapení na příště. No, každopádně, tenhle ten díl už končí, já vám moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás to bavilo, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud ano, tak návštěv lepší společnosti. Tak dejte určitě like, budu za to strašně moc rád a budu se těšit na vás v příštím let's play ze hry Mafia. Ahoj!